Ahoj, čau, zdravíme z miniaturního ostrova. Kam jsme dojeli kvůli tomu, že jsme neviděli Banty, tak to je náhrada. To máme náhradu. Petra je hrozně smutná, že jsme to neviděli. Já ještě je přesvědčím, aby mi ukázali ještě Mantu. Jo no, možná budeme mít obojí. My jsme viděli varana a já jsem chtěla vidět Mantu prostě. Mě štěrky nebavily. No každopádně tohle zase ukazuje to, že nemá smysl jezdit na místa, kam jezdí všichni turisti, protože sem jsme zavítali úplně náhodou, nikdo sem nejezdí. A je to nádhera. Je to moc hezký. Jako já si myslím, že tohle je jako podle mě ta pravá Indonésie, no. Tak aby to mělo vypadat všude. Jo no, a ne, že prostě vám někdo na pláži s dalšíma turistama, kam všichni jezdí. Jsme byli třeba na tý Pink Beach, tady nemáme natočený. A tam byl jakože růžový písek, tady tak trošku. A nám se to vlastně tak jako nelíbilo, nebylo to až tak... Ne, prostě normální pláž, kterou jsme viděli třeba na Lemboganu. Jo jako. no, tohle je mnohem hezčí a nevím vůbec, jestli tady už někdo byl, nebo jestli někdo někdy zastavil. Nějaký Je to tady hrozně odpadky, malý. jo, ale je to nádhera. No. Doufám, že se máte v práci dobře a že vyděláváte. Jo no. A že pak pojedete na takovouhle dobře, až my budeme zase makat. Aby jsme mohli někam jet nebo mohli něco Si nakupovat. Jo no. Už máme nákupní horečku. Jo, no. Po večerech si říkáme, ty až přijedeme domů, si hrozně pokoupíme, já sním o voňavkách. Ty sníš, o čem to sníš? Já nevím, asi o botách, ale Jo, si boty. nakoupím tady asi. Třeba boty, to je To je prostě... klasika. Jako těšíme se noc, stejská se nám, ale je to tady super. Jo. Tak jo, Mějte se, čauky. čau.